Začíná nám první den v Hamburku. Vyrážíme za památkama. Tak jsme dorazili do Hafen City, což je stará přístavní čtvrť, ve které jsou právě takovéto domečky cihlové a sklady bývalé, které jsou přidělené na muzea. Mimo jiné je tady zvaný Elbphilharmonie, což je dům Habsburské. Elbphilharmonie House, což je dům Hamburgské filharmonie. Konečně jsem to řekl správně. Zajímavé je, že na každém tom domě mají tady na vrchu takový hák nad každým vchodem. Takže když máte těžký nákup, tak si ho stáhnete. Ne. Takže dřív, když to byly sklady námořní a potřebovali něco stěhovat, tak jenom spustili ten hák a do příslušných dveří v příslušném patře to vytáhli. Jeden obojživelný autobus. Taková malá boječka. A tady už je záchrana pro ty moje hladavé krky. Tak jsme to museli zapíchnout v Dominos, že? Tady je zajímavé, že ta mola mají kolem sebe takové velké sloupy a to je kvůli tomu, že tady stoupá příliv a odliv a to molo plave na té vodě a aby neodplavalo pryč, tak vlastně kolem něj jsou ty sloupy, o které se drží na místě. Mám takovou super službu od České pošty, jmenuje se Pohlednice online, nahrajte tam fotky a pohlednice se pošle do 2 dnů z Česka. Tady už je za námi vidět přístav. Tady zase nějaká armádní loď a nám začíná pršet. A tohle za mnou je Elbphilharmonie, což je víceúčelová budova. Jsou v ní 2 koncertní sály, jeden s 2000 místy, jeden asi s 500, ale větší prostor té budovy zaujímá hotel. Teďka jdeme po zdvihacím mostě. On teda vypadá úplně jako normální most. Dokonce jsme docela dlouho přemýšleli, jestli vůbec je, ale tady je taková líha. A když se člověk podívá opatrně přes kraj, tak tady je obrovské protizávaží. Tady U-Bahn, což je taková obdoba našeho českého metra, jezdí po takovéhle vysuté konstrukci.
můžete vidět takzvaný Hauptkirche St. Michaels, což je kostel svatého Michaela a je to jeden z 5 hlavních luteránských kostelů tady v Hamburku a je zasvěcen archandělu Michaelovi. Socha archanděla Michaela je tady u vstupu. Tak jsme se rozhodli, že si natáhneme dnešní výlet asi tak o 5 kilometrů, protože se nám líbila jedna kavárna podle recenzí, takže teďka jdeme tam a zpátky kvůli té kavárně, ale aspoň se podíváme do toho parku, kam jsem se chtěl podívat, takže fajn. Přicházíme k té malé kavárně, pražírně a bohu ví co všechno dohromady, kterou si Kuba tak vysnil. Pohoda s rýžovými chlebíčky. Musím říct, že tak jak jsme chválili Němce, že strašně jezdí na kole, tak zároveň mají cyklostezky, ale prostě cyklostezka je půlka chodníku a oni jsou schopni tady na té straně, protože tady jede někdo pomaleji. A tak jako kde pak máme jít? Tady za mnou a nade mnou se nachází hamburgská stará radnice, která byla dokončena v roce 1897. Tato věž má šílený 112 metrů. Tak už jsme zase prolustrovali celý Saturn. Teď už se hnete na něco na večeři a jdeme domů. Dobrý večer, už jsme zase na pokoji, ale jsme úplně totálně zmožení, asi je to tím, že je 3. den. Dneska jsme ušli 20 000 kroků a asi už 15,6 km a asi jdeme spát. Respektive já jdu stříhat včerejšek, ale dobrou noc.